Zdravím, já jsem František a dneska tady mám tohle super parádního červeného pažouta. A budu si s ním trochu hrát, sakra. A vy mi klidně pište do komentářů, co chcete, abych s tím pažoutem dělal, sakra. 5 minutes later. Do prdele. Tak to se mi sakra nepovedlo. Taky nosívaný zemědělec. Nasedej to, jaký má bude sakra. Právě nás tu nahání nějaký zemědělec. Pravděpodobně mu patří ta auka, kde jsme se rozhodli liftovat. Kobra 11 volá centrálu, sakra. Nemáme moc času. Mě se nám klepe v kole. Žofre, to bude dobrý, kamaráde. A tady hezky ostříhanej. Teď vyzkoušíme, jak těžký žofre je. Dobrý, pojď, vedej. Bacha na novej lak, sakra. Wow. Hej, já jsem průstěrnej. A teď, když jsme zjistili, že Peugeot neváží nic, řekneme, jak nás pustí s tím manipulátorem dolů, sakra. Dobrý, můžeš dolů, kámo. Tak to bylo naprostý vzrušení. Na chvilku jsem byl ve vzduchu jako Airbus, jako Messerschmitt. Dneska s Joffrem vyzkoušíme, čeho všeho je schopnej ten prim. Kde všude vyjede, možná z něj něco zmizí, uvidíme. Teď se pojďte podívat do interiéru toho vozu. Sedadla jsou prémiový hadr. Je to čistokrevný potah, opotřebovaný od majitele, který to auto měl 30 let. Volant, dvouramínko, čistokrevně závodní. Místo otáčkoměru má ten první jenom hodiny, se podívej. Takže šofér ví moc dobře, kolik je hodin, sakra. Barva červená jako Ferrari, Peugeot je mlčnej, jako ještěrka, sakra. Máme tady takovou menší fintu. Když se chcete dostat do zadních dveří, auto nemá centrál. Pro mladší ročníky centrál, to je to, co zmačknete, anebo už to ani nemačkáte, jenom se přiblížíte k autu a ono se otevře. Tenhle ten Peugeot má takový hřebíček, který je tady. Vy musíte do auta hrábnout, vytáhnout hřebíček a otevřete dveře. A můžete si všimnout, že je v tom opravdu hodně prostoru. Joffre je za mě dostačující. Tak jdeme jezdit, sakra. Právě jezdeme ve hnojišti, doufám, že tady nezapadneme, že nechci les v hovnech, sakra. To začíná. Raz, dva, bacha, horizont, levá, lámeme tu levou. Už mi ani nebezdí ručíme zda, tyhle. Servo to nemá, jedeme! To jsou rány do podvostu, to jsou rány, to právě jde. To byla běda jako kel. Možná jsme ještě rychle olejovou vanu, sakra. Ano. Tak teď se jdeme podívat, co to tam udělalo tu ránu. Že by... Tady nám visí lanovod. To je asi od té ruční brzdy. Právě jsme objevili závodu. Teď už víme, proč to nebrzdí. Ani nebude. Tak jo, jedeme dál. A co by to bylo za závodák, kdybychom neměli závodní pruhy, sakra? Hned je tam jdeme dát. To pruhy si dávají na auto opravdoví znalci. Teď to přidá 12 až 13 koňských sil. OK. A to samý budeme opakovat i na druhou stranu. Teď si udělám okno pro sebe, aby mě neohrozily lítací kameny a aby se sklo nerozbil. Každopádně nám došla páska a tu dáme. Tak to byl dobrý. Jedeme! Tak to jsem nečekal, že to vyjede. Může mi prosím vás do komentářů někdo napsat,
co patří do tutý obrovský díry. Na CDčka to je moc úzký a na flešku zase moc velký, je, sakra? Ale ani toho šofému nedělá žádný problém. Asi ho bude muset jít potom do myčky. Skvěle, kamaráde, výborně. Tak tenhle šutr nám znova vzal spodek. Musíme na to být sakra opatření. Blbej šutr. Jdeme dál. Tady jsme tenkrát točili to video. O těch nadržených senkách a myslivcích. Jako další si vytuním svýho žofého. Zatonuju mu skla, aby mi tam nesvítilo sluníčko, sakra. Sakra, proč to nestříká? Tomuto typu tónování se říká permanentní. Dáme i další okno. Říkám to tam i přes ty tačí hovna, protože nás tlačí čas. V neposlední řadě zatonuju i světla, takže tím dostane závodnický tuningový šmenc. To bere vítr, sakra. Zase přes to hovno. Samozřejmě nechceme, aby nikdo viděl, že jsme z České republiky. Zatonujeme i nápisy, to se dneska dělá na Maybachách. Teď nezbývá, než naspějovat číslo na žofrého a můžeme vyrazit. Jo! Jaký jiný číslo nás napadlo, sakra? Jasně, že jednička. Jo. Vytvoříme závodní kola a vzadu použijeme kříž. Kola jsou krásně bílá, auto je upravené a my můžeme vyrazit. Tak pojďte do toho se mnou. Tak jo, kamarádi, beru klíč, dávám do zapalování a právě probíhá dlouhý start. A je to tam, sakra! Legenda žije! Tak sakra! V dalším úkolu zjistíme, jestli Red Bull dává opravdu křídla. Napiju se Red Bull. A radši si vezmu helmu. Tady totiž už jde doopravdy okek. Pokusím se pomocí plachty a padákovýho provázku vznést tohohle žofrého do vzduchu. Možná tím Red Bullem polejuj toho Peugeota. Tak jo, jdeme na to! Jsme u konce. Zjistili jsme, že Red Bull nedává křídla. Joffre, nevzlíp. Pokud je tenhle typ videí baví, neváhej psát do komentářů, co dalšího by jsem s Joffrem měl udělat. Zatím zdar!